Televize HB in Havlíčkův Brod. Obrazové informace z vašeho nejbližšího okolí. Televize HB in Havlíčkův Brod. Digitální technologie, výroba dokumentů, reklamy a zpravodajství z regionu Vysočiny. Láká je novinařina, chtějí navázat nové kontakty, mezinárodní vztahy jim nejsou lhostejné. Mladí lidé ze 6 zemí Evropy se sešli v Havlíčkově Brodě. I letos jim škola nabídla víc než jen studium. Podle mého názoru je letní žurnalistická škola skvělý projekt, na kterém se mladí lidé z celé Evropy, v podstatě nebo střední východní Evropy, skvěle seznámí a naučí se, jak vypadá práce novináře. Žurnalistika není jediným tématem školy. Studenti zde získávají zkušenosti z mnoha oborů. Můj hlavní motiv je to, že chtěl bych zlepšit svou češtinu. Učím se česky, protože chtěla bych se stát spisovatelkou a myslím, že budu psát nějaké své knihy v češtině. Tak jsem například dozvěděl, že peníze to prachy. Jo, a u nás prachy jsou drogy. Startovní bod v kariéře. I tím je pro mnohé účastníky letní žurnalistická škola. Teďka jsou nasáklí všema informacemi, snaží se to nějak přebrat a rozebrat. A se o to zajímají. Přišla jsem se tu naučit něčemu novému, co se týká žurnalistiky. Ráda píšem, takže bych vlastně v tom chtěla i pokračovat. Můj hlavní motiv je, abych se zdokonalila ve psaní. Já jsem v skupině web, čiže chcem robit webovou žurnalistiku a to už mám víc méně jasné. Naučili jsme se hodně různých nových věcí a jak pracovat v reklamním týmu. Strašně ráda píšu a proto jsem se přihlásila do skupiny Tisk. To podstatné je ošahání té práce, že člověk tak zhruba zjistí, co tam, o co vlastně jde. To znamená, když se potom nachomítne do televize, do rádia, do tištěných médií, ale i třeba do reklamní agentury, tak už trošku ví, o co jde a bude to mít daleko snazší ten start. Je to investice, která se mu určitě vrátí. Celý týden je nabitý workshopy, přednáškami a besedami. Program je tak velmi časově náročný. Studentům to ale nevadí, ba právě naopak. Žádnou datu vůbec ne. Jo, určitě je to dobře, že ten týden máme takový nabitý. Program hodnotím výborně, nečekala jsem ho tak pestrý. Jsou to perfektní hosti a úžasné témy, člověk se dozví strašně veľa informací, nehovoria o tom, že nadviaže nové kontakty. Spolupráce mezi národy je tématem každého ročníku. Zakladatel Milan Pilař vidí největší benefit právě v tom, že je škola mezinárodní. My jsme se vlastně už několikrát setkali v tomto týdnu s lidmi, kteří mluvili o tom, že díky bariérám mezi lidmi, mezi národy vznikají mezní krajní situace. Seznámila jsem se s lidmi z různých zemí. Dozvídat něco o té střední Evropě, jak to vypadá z jiných pohledů. Poznala jsem vlastně lidi z jiných států a hodně to rozšířilo moje poznatky, tak za to jsem moc ráda. Každá zkušenost života člověka je dobrá. Já jsem byl rád, že jsem mohl přijít a aj teraz okamžite potom, ako to skončilo, vlastne sa mi zdá, že tie 3 hodiny či 3,5 hodiny v aute neboli zbytočné. To, že má projekt smysl, vědí i Havlíčko-Brodští. Škola se tu totiž konala už po 11. Účastníci jsou většinou lidé se zájmem o média. Všichni se nakonec odvážejí ale daleko víc než jen nové vědomosti. Práce, poznání a to třetí asi nebude jedno slovo, to je otevírání očí. Plná dojmu pro vás reportáž připravila Barbora Měkotová.